českém znění Ladislav Potněšil, Gareth Hale, Norman Pace a Martin Velda. Kdo je oběť? Noel Edmonds, 6 kulek v hlavě. Hned tu bude. Víte, v Harley Street vám za 2000 liber udělají nos, ale v Soho vás udělají za 5 a ručně. Pokaždý, když si dám curry, mám pocit, že mi to normálka utehne za ne. Žiova, jak to dělá? Steve? Enku. Steve? Enku. Steve? Enku. Pěkně blbě. Jo. Se děje? Ztratil jsem hlas. Ztratil jsi hlas? Ao. Ježíš, jo, to bych řekl, brácho. Jo, jo. Kdy budeš moct jít na golf? Za 4 dny? Za 4 týdny? Za 4 týdny. Hele, hele, pisk na drc, do kušní, sklapni pant, jo? Jo? Co felčar? Jo, kvákal blbosti, jasně. A co kvákal? Dát se do nosu, kapky. Čípky do... Jo, 2x denně, jo, jo. Mickey Mouse? Prince Charles? Jo, mezi jídly, jo! Jo. A byla tu s ním nějaká sestra? Jako z voka? Když mu vypadne. Sladká? Jak lousk. Lousk. Bebe sušenka. Black and Decker. Jo, jo, že k nakousnutí a jmenuje se Božka, jo, tak. A, jo. Dáš si čajíček? Jo, mlíko? Smetanu? Jo. Cukr? Berem to tam horký, jo. Teda, brácho, ten nosohltan ti dal zahulit. Jako uzenáč pánu bohu. Rýtro, TV detekce, paní... Nebo mám snad říkat, pane? Můžete to spravit nebo ne? Přijedu pozdě na schůzku. Jo, to půjde. Na co to je? Meso.
chytit ten smrad? Jo, olej, ne? Ne, hochu. To je síra. Auto volám. Posedl ďábel. Čertujete? Vem to. Krstnete to tam. Lucifere, kníže temnot, přivolal si velké zlo na elektrický systém tohoto Fordu Mondeo 93. 22 CLX. Já, Alan Herman, tě zaříkávám, opust tento vůz a vrať se zpět do svých ohnivých krajin. Teď! Zaklínám tě, opust tento spalovací motor ve jménu Patrí Fili et Spirit Petrolej! Aha! Odstup! Váš vůz je již ďábla prost. Díky, to bylo bezvadný. Mimochodem, potřebujete nové svíčky. Ano. Gerete, poslouchej, ty bys neměl tak kouřit, protože koukni, máš prsty celý žlutý a hnusný. To není od kouření, to je od lidových písní. Timmy ring bow wow. Ty už nemrda. Jo, občas to rozvadí. Ale tak mě pokřtil. Tak co? Toho snad už ne. Už je nás tu šest. Jo, už takhle se potápíme. Ta loď je jenom pro čtyři. Jo, a my tu byli první. Přece ho nenecháme utopit. Proč ne? Proč ne? To je otázka. Je to lidská bytost. Jo, ale musíme být nemilosrdní. Když dva z nás nepůjdou přes palubu, utopíme se všichni. Jo, musíme se dohodnout, kdo tu zůstane. A my tu byli první. Jo. Mají v něčem pravdu. V této oblasti je pár ostrovů, jsou daleko od sebe. Můžeme tu bloudit věčně. A jak to do háje můžeš vědět? Zkoumal jsem tuto část oceánu. Jsem profesor mořské biologie. Co podle tebe máme dělat? Jíst tvý učebnice? Ne, počkej. Mohl by být užitečný, mohl by nám říct, kde jsou ryby a které jsou jedlí a tak. Jo. Ale pevninu nám najít nepomůže, že? Ale kdybychom se navigovali za pomocí hvězd a mořských proudů, tak bychom se určitě... Navigovat, jo? Jak to podle tebe máme udělat, pane nacucanej Krištofe Kolumbe? Zabývám se dějinami navigace. To je o hvězdách, že jo? No, vítej na palubě jako doma. A jsme čtyři. Pánové... Jestli doopravdy najdeme ostrov, vím skoro s jistotou, že přežijeme. Jak jsi na to přišel? Protože jsem expert na přežití v džungli. No, to by se mohlo hodit. A co ty, kamaráde? Já se bojím, že jsem tu k ničemu. Žraločí mls. Víte, já přednáším. Já taky. A nemohl bys přednášet kanibalům, co? Tak to bych ještě uměl. Já učím polynéské jazyky. My jsme od divadla. No, spíš komici přes charaktery, figurky. Vlastně jsme dělali v poslední době furt spolu. My jsme dvojice. A tím je to, myslím, pro nás vyřízené, pánové. A tak se pluli do dáli a vítám bál. My pluli dál a dál. Ahoj! Ahoj. U nás v nemocnici máme mnoho nových opeřených i chlupatých kamarádů.
Musím ale říci, že mým oblíbencem asi bude pan Johnson a jeho křeček Hamík. Uvidíme, jestli ho vylákám ven na tohle jablíčko. Garete. Co to děláš? Co jako? Tohle, to imituješ Michaela Jacksona, nebo co? Ale koupil jsem si nový šaty, měli dvoje kalhoty. Jo, to někdy bejvá, co? Ale když si je oboje nanda, tak mě trochu škrtí kolem mýho šášulice, víš? Co, oboje? Jo. Ty jsi na sebe v oblík dvoje kalhoty? Jak říkám, byli u obleku. Nosí sen jedny, když ty druhý jsou v čistírně, ty pablbe. Vážně? Jo, no tak schoď je. Co? Sundej je, no schoď je. Já se stydím. No, máš ještě druhý ve spod, pro boha. No tak sleč je. No. Ne. To jsou ty druhý kalhoty? Jo. Nejdou ti k saku? Ne, ale jdou k tomuhle. Je to z máty, ano. Určitě mátový. To je vážně máta. Je z máty, výborný. To je helmintiš. Jeste mátu. Je opravdu z máty. Dámy a pánové, za ušlechtilé podpory britské nadace Prokardia, věční velikáni. Start spreading the news. Frank Sinatra, odpoje. Ahoj, zdravím z Al-Bazratu, který čím dál tím více lidí volí za cíl své dovolené. Je tu moře, jsou tu hory, ale zaručeně tu je vždy velmi, velmi horké počasí. Horko. I když jen mluvím, pot mi stéká čůrkem po zádech, ale to je jen maličkost. Drobná mrzutost proti mouchám, moskytům a milionu dalších druhů infikovaného hmyzu, jež vás bombarduje ve dne v noci, za to vděčím produkčnímu. A musím říct, že služby tu jsou na prd. Asi před 3/4 hodinou jsem si objednal pivo a naservírovali mi červy prolezlé čertví co. Lahůdka. Nevím, jak vy, ale já osobně se místní vody nenapiju. Jsem alkoholik. Ahoj, Billy. Ahoj, Johnny. Ahojka všichni. Dnes je Penelopce Pitbullce špatně. Že ano, Penelopko? Správně. Nechutná jí žrát její oblíbené ovčí oči. Oči. Změřím jí teplotu. A my o tom známe písničku. Kam ten teploměr zmiznul, má ho v prdelce pitbull. A je, zase je v háji. To je dneska už čtvrtý, že ano? Ale že ty nejsi nemocná doopravdy? Ne, to bude láskou. A jestli uhodnete, kvůli komu láskou stoná? Kvůli Rottweilerovi Rogerovi. Hej, baby. Páchneš fantasticky. Dělá do muziky? Moment, musím se dobít. Jo, už je to dobrý. Správně,
Roger je čichací pes. A Penelopka si myslí, že je moc sexy. Necho! Roger by jí velmi rád někam vzal. Kára je už na cestě. Co takhle vyrazit si ven na pudla nebo na něco jiného k večeři? Tomu Rogerovi bych nevěřil. Nevěřím, že by se na mě taky nevrhl. Haló? Roger jménem je baví příjmením. Flirtuje? Dogajdi, buchty, jste ve městě? Už jsem tam. Soráč Pen, musím letět. Jo, život je pes, jako ty. Penelopka je teď moc rozrušená, viď? Podívej, kde jsem pošťák. Oje, natrhla mu pytel. Byt máme plný poštovních zásilek. Radši půjdeme uklízet. Papa. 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 To se mi dostane. Ahoj. Jak vidíte, moje manželka tu teď se mnou zrovna není. Je doma v hotelovém pokoji. Trénuje vrhl na cíl. Ona tam zvrací. A zkouší se trefit do té díry, který tady říkají toaleta. Ano, je na pokoji, který teď sdílí s velmi statným hlodavcem. Včera jsme si šli zabávat. A když jsme se konečně prostrkali lejny. Pravděpodobně největší sengrubně světa, řekli jsme si, hej, zakončíme krásný den nákupem suvenýru na případně pojmenovaném bližším trhu. Následím čehož máma žena modročerně skvrnitou paní Mandu. Jaký chlapi štípy, klop, štípy, štípali do zadnice. Prasáci motko. Ale co na plat, mám obrovskou prdel. Jo, to je medicína. A já jsem děsně nemocný. My s Johnny Boyem, jo, my složili píseň, jo, jo, a je asi tak nějak takhle. Představ si, že není nebe. Nebe, nebe, tydli nebe. Jde to lehce, jen chtěj. Chtěj, chtěj, tydli chtěj. Hádejte, co jsem z toho složil já? Tento vůz je typický pro středního manažera dneška. Má bohatou výbavu. Je to auto pro biznismeny, kteří opravdu dělají biznis. Nože, kdo jezdí takovým vozem? No, je vnímavý, je citlivý a jmenuje se pan Tony, ví, kde je klitoris Webster, se kterým mi utekla manželka a furt s ním žije. To je, to už se nemůžu ani v klidu vyčůrat. Jo, rozvalený před svýma televizorama, rozkydlí na svých zadnicích genitlami. Gentlemani, ložený ve svých oblecích dramonu. Jo. Poslední zdáty v hry. A přede mnou 10 smrdutých dní v týhle prděli. Kašlu na to. Doma mi napazují do životí, až nabumpuju broky s obou hlavní produkčnímu dorek. Ksíru, to si neumíte představit. To vedro, co vám vypejká mozek, ale horší je ten puch. Všudy stuchlej smrad.
jak furt se vypařujou velbloudí chcánky, furt. Jen se doma hezky smějte. A popijejte si ten svůj leolinký čajíček. Čálek čaj. S pravým mlíkem. Vy šťastný dobic. Kéž byste tu mohli být. You're never gonna get this song out of your head. Out of your head. Out of your head. You're never gonna get this song out of your head. Out of your head. Out of your head. You're never going to get this song out of your head. Out of your head. Out of your head. You're never going to get this song out of your head. Out of your head. Out of your head. You're never gonna get this song out of your head when you're lying in bed, going out of your head. You're never gonna get this song out of your head, going out of your head when you're lying in bed. Dance a bit more. Is it a relief to hear the middle eight? Sorry everybody, there is no escape. You're never going to get this song out of your head. Out of your head. Out of your head. Head. Hmm, surprise me. Never go, never gonna. Never go, never gonna. Driving me crazy. Never go crazy. Never, never, never gonna get it. Never, never, never gonna get it. DJ gonna play it. Pizza going to love it. Hear it going round and round. Hear it in the playground. Radio, CD, always on the TV. Stereo, video, doesn't matter where you go. Doesn't matter where you go. You're never gonna get this song out of your head. Head. Out of your head. Head. Out of your head. Your head. You're never gonna get this song out of your head. Head. Out of your head. I said. Out of your head. Your head. The only way to get this song out of your head is by firing some lead into your head. Tomu říkám pes pro potěšení. České znění připravili Ivana Kratochvílová, Eva Javurková, Josef Kušník.